Dobrý den, kdybyste náhodou nevěděli v tomto týdnu, co s volným časem, tak pro vás mám docela dobrý tip. Ve středu ve 20:00 bude v Českobudějovické sportovní hale rozehráno atraktivní utkání Ligy mistrů. Jihostroj České Budějovice přivítá polského mistra, kterým je Řešov. A já tady u nás ve studiu Z, ve studiu Jihočeské televize, vítám přímého aktéra té středeční očekávané bitvy, Honzu Kulihu. Ahoj, Honzo. Dobrý den, kamarád, zdravím tě. Říkal jsem středeční 20:00, bude to zajímavá podívaná. Ve středu to určitě bude zajímavá podívaná. Já bych chtěl všechny diváky pozvat na toto utkání, protože přijede vlastně polský mistr. Všichni ví, že to je polský mistr, lonský polský mistr určitě. A Honzo, vy už co by Jihostroj máte vlastně první konfrontaci s polským mistrem za sebou. Prohráli jste v Polsku z vašeho pohledu 1-3, ale ten výkon, možná se mnou shodneš v tom, patřil k těm lepším sezóně. Je to tak, v této sezóně to patřilo k našim lepším výkonům, máš pravdu, řekl jsi to absolutně přesně. Jsme tam prohráli 3-1, ale z naší strany si myslím, že to byl celkem vyrovnaný a slušný výsledek nakonec. Můžu za sebe říct, že jsem tam naprosto spokojen s tím, jak jsme se s tím zápasem poradili. A doufám, že jak přijede polský mistr k nám, tak podáme podobný výkon, bojovný, a nějakým způsobem se pokusíme ten výsledek trošku otočit. O tom si určitě ještě budeme povídat, o tom, jaké jsou kvality a přednosti a třeba také nedostatky polského mistra z Řešova. Ty jsi přišel do Jihostroje České Budějovice před touto sezónou. Pokud se v uplynulých 8 extraligových kolech ještě diváci s tebou nestačili dostatečně seznámit, jaká byla tvoje volejbalová pouť, cesta od těch prvních kroků? Ty jsi rodák ze Svitavy? Já jsem rodák ze Svitav, máš pravdu, narodil jsem se ve Svitavách. Jinak jsem většinu svého života teda strávil tak po různu. Velkou část jsem strávil v Brně, žiju s rodiči nebo se svojí matkou z Dolní Dobrouči, kde jsem teda i tak trošku začínal se svými volejbalovými krůčky, kdy mě moje matka k tomu dotáhla. Tak trošku ve škole hnedka v 9. třídě kroužek volejbalový, nevím, kdo začínal, ale tak nějak se k tomu prostě děcka dostávají dneska, že ve škole prostě nemají co dělat, tak je rodiče dotáhnou nějakého kroužku. Takže já jsem začínal v kroužku 9. třídě a pokračoval jsem dál. Tam je krásná, ne, to teďka mluvím o Dolní Dobrouči, což je malá vesnička na východě Čech. A tam, odsud jsem se dostal hnedka trošičku dál, když jsem šel na střední školu do Letohradu, tam jsem se seznámil s prvním takovým větším trenérem, když řeknu větším. Jmenoval se Janeba, nevím, jestli ho někdo zná, a byl tam profesorem na střední škole. Díky němu jsem se dostal do vlastně výběru kraje Pardubického, kde jsem teda ten volejbal vůbec neholdoval, ale nějakým způsobem mě dostal na nějakou úroveň, kde si mě potom všiml Brno, a v té chvíle jsem se rozhodl pro to trávit svůj čas zkrátka pouze a pouze volejbalem. Ty jsi do Českých Budějovic přišel právě z Brna, vystudoval si sportovní gymnázium v Brně, tak. Měříš 198 cm, našel jsem si, že vážíš 90 kg. To všechno je to platí. Tak, je to tak. Ty kilogramy se sem tam mění, ty centimetry už zůstávají. Od malička jsi byl profesí volejbalový smečář. Není to tak, začínal jsem v žácích jako blokař, protože jsem byl vysoký a všichni vysoký a nešikovný, takže mě zbyl post vlastně blokaře, kde jsem se mohl nějakým způsobem uživit. A byli tam šikovnější a mladší, menší smečaři, a kteří teda postupem času tak nějak, když to řeknu, až kdy odešli, a já jsem se přeorientoval vlastně na smeč. to jsem rád. A udělal dobře, protože jsi se dostal až do vlastně nejlepšího českého klubu uplynulého desetiletí, do Jihostroje České Budějovice. Je to profesionální kariéra, je třeba ten přístup přece jen trošičku jiný v Jihostroji a v jiných klubech v České republice? Tak třeba v tréninku? Já mám zkušenosti teda pouze ze dvou klubů, když to takhle teda řeknu. A co se týče tréninku volejbalového, tak hodně se to odvíjí od hráčů, co jsou v klubu. A tím je Jihostroj určitě na vyšší úrovni, když to takhle povím. A tím se i zvyšuje kvalita tréninku, nároky na hráče a všechno. Nechci nějak snižovat brněnské podmínky, ty jsou také výborné, ale zkrátka, když jsem přišel sem, tak pocítíte rozdíl. Hostem dnešního studia Z je Honza Kuliha, už z tvého jména trošičku se odvíjí přes dívka, kterou si v uvozovkách vyfasoval už v Brně, Kulíšek, ale tady k tomu ještě přibyla Čepička. Čepičář, no. Je to teda, když použiju jméno od
trošku od z firmy Filipa Hocha, a který je tady teda místní vymýšleč přes dívek. Je to masérý ostroj, který nikdy neskazí žádnou legraci. Přesně tak. A brně mi říkali i Kulichu. A jednou jsme se potkali, měli jsme tu čest spolu nějakým způsobem spolupracovat. A říkal, že mi nebude říkat Kulichu. A začal prostě Kulich jiným způsobem čepice. Dá se to tak říct. Tak mi té chvíli říká čepičáři. Honzo, a tady máš, se to chytlo. Honzo, teď máš na tváři úsměv, nechci ti ho zkazit, ale v posledních kolika dvou týdnech tě trápí zranění? Jaké konkrétně? Trápí mě zranění zadního středního svalu. Konkrétně teda šlachy. Nevím, já by nejsem úplně doktor, abych to nějakým správným pojmem pojmenovával, takže mě trápí šlacha, nějaká kolenní šlacha, která se pojmenování necháme na doktorech, ale co na nich nenecháme, tak. Je tvůj návrat do týmu, už se pomalu zapojuje, že do plného tréninku? Tak já stále v tréninku jsem, každý trénink absolvuju s Jostrem a klukům pomáhám, nebo se snažím nějakým způsobem zapojit prostě, co můžu dělat. Ale zatím nohu nepoužívám, takže tomu se vyhýbám. Já doufám, že na Ligu mistrů ve středu už budu připravený, ale nemůžu nic slíbit. Vlastně se zase vracíme k tomu atraktivnímu utkání. Středa večer 20:00, Jihostroj České Budějovice, Řešov. Polský mistr v sestavě s Lukášem Ticháčkem, reprezentačním nahrávačem. Nač se mohou fanoušci těšit? Ať se mohou fanoušci těšit, můžou se těšit na kvalitní volejbal. Já doufám, že z naší strany podáme, jak jsem říkal, kvalitní výkon a diváci uvidí volejbal, že řeknu, tak trošku evropštější volejbal. Já myslím, že to asi ani moc nepřeženeme, když řekneme, že Řešov patří k těm lepším evropským klubům. Je to tak? O tom jsem přesvědčen. Hráči v jejím kádru patří k špičce, bych řekl. A to proti ním hrát už pro mě je to velká, velká čest. A jsem rád, že jsem v tomto týmu a že můžu proti takovým hráčům hrát. Takže si myslím, že i proto je atraktivní pro diváky přijít na toto utkání, protože uvidí spoustu zahraničních hvězd. Vlastně i nahrávačskou hvězdu českého volejbalu Lukáše Ticháčka. No, je to výjimečný volejbalista? Tak já se s Lukášem znám chvíli, znám se s ním asi 2 měsíce, ale to se volejbalu týče, tak dokáže obelhat i vlastní spoluhráče. Stačíte si třeba před zápasem malou chviličku popovídat v češtině? Tačíme po zápase i před zápasem, máme čas něco říct. Dobře, díky moc za odpovědi. Poslední téma, Jan Kuliha, reprezentace, v jakém je tohleto stádiu? Tak je to tak trošku na bodu mrazu zatím. Trošku mě asi nemě to je to zranění, že nemůžu předvádět, co bych chtěl. Ale doufám, že když se vrátím do sportovního dění znovu, tak dostanu nějakou šanci. V kontaktu s reprezentačním trenérem jsem, takže uvidíme, jak se bude vyvíjet můj zdravotní stav a poté i výkonnost. Díky moc za příjemnou návštěvu tady u nás ve studiu jeho České televize. Tobě popřejeme hlavně brzký návrat do té top sportovní formy. Už to je na dobré cestě. Vypadá to, že skutečně se vracíš do plné zátěže? Začínám. Nebudeme předbíhat. A vás všechny pozveme na středeční atraktivní utkání Ligy mistrů mezi Jihostrojem České Budějovice a polským mistrem ze Řešova. Začíná se kdy? Ve středu? Začíná se ve 20:00. Takže tam se uvidíme ve sportovní hale. Mějte se moc hezky, tobě hezký den. Děkuji vám taky. Vám všem přejeme krásný den. Na shledanou.